Jak to tam vypadá? Já si myslím, že to bude od toho pičuze. Kaček plná huba. Bylo na tajemný sklep? No, můžeme. Vezmem to od podlahy. Ale nemáte vůbec docela dobrý sklep? Což tady bude vinný sklípek aspoň. Že jsme si dali víno, jo? Jo. Že bych podaroval rodinu na Vánoce. No a počkej vlastně, co to bylo? Na horská chata nebo čo? Vypadá to, jako kdyby to tady byl bordel. Vidíš ten bordel všude? Řekl bych, že sněží i vevnitř. Tady sněží i vevnitř, kámo. Ten si děláš srandu. To byla horská chata. Máš klasický židle horský. Železný madla, když mrzlo, tak ses k tomu přilepil. Jaký mám dát dneska kurz? Tak to jo. Já nevím, za kolik je orál. Tady při svíčkách zrovna si. Počkám, až přijdu děvky, ty vole, nechám jim... Tady trošku roztekly. Nechám jim Pringles, ale jako vypadá to tady dobře. Že jo? Vymalováno, líp jak u nás doma. Koukej, ani skvrnal. Teďka jenom UV světlo a všude spermie, ne? Pod UV světlem. Ty jsi na tom seděl. Nevadí. Algida. Hele, my jsme tady jako domácí, my si točíme vlastní růbku. Tak jdeme dál, lidi. Ale tohle zelené světlo se mi dobí, to je jak noč nevidění, když to vidíš. To zelený je dobrý, ale není vidět na kameře, no. Je, ale slabo. Ukaž? Vypni. Je to vidět. Je to jako noční vidění, ale... Je to. Ale já mám radši... denní světlo. Tady, tudy jsme přišli, to nic. Tak. Tady, tudy radši... Deutsche, Essensbuch. Že jo, hledáme tady známku toho, jestli to byl bordel nebo ne. První místnost nám řekla, že to vlastně bordel byl, v podstatě. Svíčky na posteli a valuty. A robíte cále? Jezdili sem Němci hlavně převážně. Na šmajchl kabinet. Možná chodili i zadem. Přesně, takový šmech. Tady byly ty nejlepší kočičky, tady rozbíjeli v okno kvůli tomu. Se divím, že nedávali mříže do oken. Já jsem zvědavý na ty komentáře. Ale jo, samý německý nápisy tady. Německý nápisy, Opava. Německé nápisy, německá kvalita, das Scheiße. Německá bomba. Já se nespadnu, takže lidi. Natáčel jsem tady 10 minut zbytečně. Teď se jdu podívat, jestli jsem vůbec nahrál vstup do této chaty. Každopádně myslím si, že jste přišli o dost. Asi o 3 místnosti. No, jdu se mrknout na záběry. Jestli tam něco mám nebo ne. Zjistil jsem to až, když jsem neviděl červený světýlko na kameře. Takže něco tam nahranýho je. Nepřišli jste v podstatě o nic. Jenom tady hledáme nějaký důkazy stále. Abgemacht Preis. Nejsou žádný k nalezení. Těším se do dalšího patra, co nás tam čeká. Jestli už někdo nečeká přesně za rohem. Když kouříš na urbexu a uvědomíš si, že kdybys tady odhodil hajzl, že to tady zapálí, tak to hodíš do záchodové mísy. Ještě tam je v tom. Mohl bys to napumpovat.
To musíš pumpovat. Natlakovat. Máme dneska ještě nějaký plány. A. Tady toho se bojím hrozně. Tady toho stropu. To je šajze tady. Tady v podstatě si kýchneš a spadne to na tebe. Bojím se, že budeme muset jít tamhle tudy. Kam? Nahoru. Šajze. Nebo tady po schodech nahoru půjdeme. Tak běž. Si pamatuju, když jsme šli do zámku, jak tam nebyly ty schody. Jak jsme to museli překračovat. Tady se mi kouří od pusy. Já nevyjdu ani schod, oši. Dobrý. Dobrý to je. Dobrý tady je. To je jako dobrý. Zvenku to vypadá teda líp, no. Co vám budu povídat? Zachovalejš. Tak asi... se tady podívalo i víc lidí, si myslím, protože je tady hned vedle turistická trasa, tak to každýho lákalo. Tady je Ninja Faktor. Tady je strip. Buď přeskočíš, anebo zemřeš. Tak jo. Tyjo, vado, se to propadlo, vole. Jsem cítil, jak se to... Co? To je tady, hele. Může to je v pití celé. Tak je tam něco. Mám tam chodit vůbec. Prázdnota, viď? Furt musím koukat teďka na kameru, jestli se nevypl záznam. Protože tady z toho stejně bude málo záběrů, tak abych aspoň něco měl. Tak neříkám, víš, teď jsem na schvál dupnul. Jo, ty jdeš nahoru ještě. Na to jsem zapomněl. Že tady ještě půjda. Není, jo? Ale střecha kvalitka. Ale dalo by se tady asi vychrápat. I teplo tady je docela. Teplej, no, je. Tady to vidíš, obklad jak v sauně. Wow. Beru domů. No já vím, že hlavná hezlu je svítí, ale no, tak nech to tam. Já jsem ji právě dneska odpráskl a odpráskl to celý barák. Podívej si, jak malý zajímavý udělá na strechu. Hodně zajímavý, viď? Je tady, no. Tady už si ji někdo snažil rozflákat. Je tady to půrko, ale nevidím konec. Kam lezeš? Kde seš? Co si myslíš, že tam najdeš? Tady druhý, co tak? Tutanchamona. Červený, pláta, nevím, co tam je napsané. Já se snažím rozsvítit kameru nosem, ale nějak mi to nejde. No, každopádně, když jsme šli sem k té chatě, tak u hlavní silnice tam někdo takzvaně jebal v autě. My jsme ho obešli a neříkám, že jsme se nezastavili a neposlouchali na chvilku. Na půl hočky. Ty ráso.
Pamatujete si někdo utopence? Oni tam fakt jsou utopený ještě. Ještě tam plavou. Ale už bez šávy. Cestovní kancelář. Docela to drží. A to bylo musel být hezký pokoj. Ty prkna jsou pěkně nalakovaný ještě. Ale hezký pokoj. Nerozežraný. Pěkný, pěkný. Mně se líbí ty nízký stropy vždycky. Nízký stropy jsou top. Si pak připadám větší, i když mám jenom 152 cm. Kámo, tady když nebyly stromy, to musel být hezký náhodou. To zavřem okno, ať ani nic jiné. Myslíš, že už je to strop? Červek. O tyhle. Tyhle, to skáče, že by mi to padalo. Právě. Já se toho bojím. To nedělej. Nedělej to. Co když jdou zrovna dole další urbexeři? Jenom... Ale vidíš, že ty trámy jsou jako takhle úplně odbíté, ale... Někdo věděl, že přijdem postavil na čaj? Zaleju. Hele? Zateplovat chtěli. Aha. Nová střecha. A já už si říkal, že to jsou... ty molitany. Jak máš v gymu. Ty gumový. Já to si říkal, koho jsou to ponožky. Ukážu ty. No, bez ponožek. Čuláku, tyhle si to dá aspoň do pokoje. Tak příště. Já na tebe čekám půl hodiny, mrznu tady, chodím ve sněhu sem a tam, tak jsem si to musel dát někam osušit, ne? To je vyhřátý pěkně na 30 stupňů. A já si myslím, že už je to všechno. Nahrávám 8 minut, tam s tím videem tak 3 minuty. Takže tady máte krásných 13 minut videjka. Ještě budu pokračovat. Řekni mi, co tam je. OK, jdem tam. Ale já se budu muset vyměnit kameru. Sklep a sociálky. Budu si muset... Dívej se na celé. Wow, wow. Doufám, že ten na ten tram drží ještě. Tady to nevypadá moc bezpečně. A když bych záchod měl jít tam nevím? Tohle je topová chodba, mohl bys mě vyfotit. Počkej. Takhle tady ze zhora dolů s tím světlem. Tady je krásně vidět, tak je to bílý. A kachličky. Topový. A tady pro důchodce, když šli najebaní ze sklepa, jak se mohli držet zábradlí. Ředitelovo křeslo. Tady zatepoval barák. Měl tady pěkně židličku u toho. Si zatopil hezky. Tady mu bylo krásně. Mini preso. Rumíček tady určitě někde položený. Tady mají ten zase řád. A jo. Popachová směrnice. Ale za 73. 73. jo. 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 Tady nic není. Líbí se mi, že mám 0% a furt to nahrává, a furt to jede pecky. Jenom mi to hodí error hned na začátku. Já to budu muset kámo vyměnit. Lidi, kamera dneska dělá samý starosti. Vyměnil jsem si baterku a nešla mi nastartovat.
Nešla mi nastartovat, Patrik ten je někde už v prdeli. Nebo takhle já ho znám, on se někde schoval, teďka na mě vybavne. To je úplně jasný. To je úplně víc jak jasný. Tady někde za rohem. Jsem tady třeba 3 minutky. A už ho tady dobrý 3 minutky neslyším. Ale já půjdu druhou stranou. Druhou stranou se nedostane. Tak schválně, jo. Teďka tam hodím nějaký podklad. A on mě vyleká. Víte, jak je v hororech vždycky, jak odhrnu ten závěs. A tam vždycky někde. Jak z hororu, kámo. Ale mohl jsem to udělat. Hej, kámo, to je... Jak z hororu. Vemte si, že se tady sprchujete po vodička. Umít nohy, šulina, hlavu. Šulina nebo šulínku, ne? Pavouka. A teď vidíte zatím. Nebo takhle, slyšíte nejdřív nějaký kroky. Kouknete se nic. Dobrý, mějte se dál. Kouknete se po druhý nic. A po třetí, ta na vás s nožem, hej. Mám trošku pokřivený obličej dneska. Cože? Mám trošku pokřivený obličej dneska. Máš ty korony. Musím si ho nahrát. Auto? Jo, koukej. Co? Škoda, že to tady neznám na spaměť, ty vole. Se tady zabiju. Kurva. Jeden na druhou stranu, jo? No, ale není ten nějaký. Co? To není nic, ale to by... To byl ten bavoráček. To zasvít tady na to. Na co? To zasvít tady na to. Píč, já jsem to ulobil. Fakt, jo. A to jdeme ještě do Plzeň. Ten bavoráček tam zastavil a teďka zhasl světla. To nebyl bavoráček, to bylo jiné. Co? To bylo něco jiné. Jo, to nebyl ten ze zdola. Ale líbí se mi ty kachy. Jo, jsou dobrý. I ty schody jsou topovka. Tak jdeme? Nevím, ještě půjdu. Ale tady se neprocpů. Ale jak to je? Jsou Vánoce, já jsem přibral. A tady stejný už není. Není, jo? Ne, jenom hajzel. To je dobře. Přišli jsme oknem a odejdeme oknem. Já mám jinou stranou. Akorát jinou stranou. Kámo, na? Natáčení. Udělej tam jump. Já se bohužel. Ale nechceš misky domů? Nebude mladá dělat nějaké tě? Mafiny? Ne, nedělá nic. No tak to škoda. Jo, tak doufám, že si zhlédni video, aspoň aby věděla. To jsem. Ať tě natočím, jak se vysekáš. Skočit jak paragání, jo? Zkus parakotoul. A co tam je? Co? Myslím, nějaký, tam je nějaký bordel, ne? Není. Čurá.
A pak se mám divit, že si vlastně já kurvím věci, víš? Lidi, zítra, když sem půjdete tady pod to okno, tak tady najdete nějaký věci popadaný z nás. Já jsem si sice všechny kapsy zabezpečil, abych to tady nestratil. A vidíte to sami, ne? Komplex je docela velký, ten barák jako je celkem velký. Musela to být pěkná chata. Vidíte to? Z jedné strany, z druhé strany. A tady, hele. Zákaz poklusu na koních. Tady jsme šli třeba před půl hodinou. Tady to je čerstvá stopa. Tady to už zasněžená stopa. Ten sníh zakryje docela dobře ty stopy. Tady tudy jsme vlastně vešli dovnitř. Já vám to ještě natočím jednou. Vám to natočím ještě jednou, protože ten začátek byl takovej nějakej. Když jsem nevěděl, jestli to tady nahrávám. A tudy jsme vešli dovnitř. Do toho největšího hrampádí. A v podstatě tady z té strany toho baráku je zlomená dovnitř ta střecha a sněží. Tady to jde vidět a sněží tam. Tak jo, já se rozloučím a jdeme na další lokaci. Lokaci, možná ještě něco ponatočím cestou. Jo.